V minulé epizodě Honza a Veronika sbírali informace o tradičních českých plemenech slepic. Na malou farmu dorazila objednaná z brusu nová umělá líheň a naši farmáři do ní naskládali první násadu vajec. V prvních měsících roku mají na spoustě farem nejvíc práce s mláďaty, která právě přicházejí na svět. Honza a Veronika proto vyrazili sbírat zkušenosti na kozí farmu v Bílsku. Tam na ně čekalo skoro 5 desítek hladových kůzlat. Takže tady v té bedince máme kuzlátka, který se narodili včera a trošičku už umí pít a my, protože je odstavujeme hned od matky, nenecháváme je sát, protože máme kozy na volno, byl by to problém všecko ohlídat, tak je učíme pít z misky a vy teďkon vemete si vždycky každý jedno kuzlátko a nakrmíte ho. Já vám předvedu, jak se to bude dělat, takže vytáhnete si a oni už docela dobře umí pít, takže vidíte, krásně se vám na to chtí. A teď máme polední krmení, nemusí se přepíjet, protože dostávají 3x denně ráno, v poledne a večer. Krmili jsme je v 7:30, takže z rána ještě něco v sobě mají, tak jenom tak připít, ono toho mlíka moc není. Tak trošičku, než se vám pustí a pak si vyměníte kuzlátko. A... Takže Veroniko, můžeš zkoušet? Ty si můžeš říct z té druhé bedínky zase. Právě, jak poznám, který musím udávat, který ne. Takhle mu šahneš na čumáček. Jo. A když ho bude mít mokrej, tak je napitý. A když už ti takhle pěkně pije, tak si tam třeba můžeš dát ještě jedno k němu, ale to už je prozručnější, hlídat, aby ti nevylili to mlíčko. Tohle je strojčátek, takže kozička malinká. No. Jsou 1- a 2denní, takže malinký, oni toho ještě moc nevypijou. Ale tam potom uvidíte ty starší, ty už jsou tak 14denní a ty už jsou šikovní, no. Nakrmit tolik netrpělivých hladových krků není žádná legrace. Každá pomocná ruka se hodí. A tak na farmu pravidelně jezdí na praxi i studenti veterinární fakulty z Českých Budějovic. Ale ty už se dostala. No počkej, nechytej se mi tam, ale. Máš tam nohu, hele. A ne, misku jíst nebudeš. Tak možná, že už by tahle ta stačila, protože je malinká, víš, tak bříško má pěkně. A... Pojď si dámničko, pojď. Dáme další. Tak. Tak si tam vem. Z tohohle nakrmíš ještě jednu a tak. Přineseme mlíko. Ježiš, to je hlad. No, vidíš to. To je hlad. No, akorát zatím tady tenhle chci jako nějak misku. Tak, počkej. Mlíčko, pojď. Pojď si na mlíčko. No. Ono nemusí ještě u mě dobře pít, víš? Koukej, jak to dělá kámoš. No. Tak. A říkala jste, že trojčátka jsou, některý rodí se i víc, třeba čtyřčátka? Míváme, vždycky se najde tak 1-2 kozičky, mývají i čtyřčátka, ale prvničky nám teď rodily hlavně prvničky, jednoletý kozy a ty měly tak po jednom kuzletě. Tam výjimečně 2 a jinak u těch dospělých koz 2 a 3 není vůbec problém. Těch jsme měli už letos několik, no. Proč vlastně dáváte pryč od těch mám? Jako mě to přijde, že to je vlastně zbytečně složitý dojovat to tak? No máme to vyzkoušený, my vlastně je dojíme ráno a večer. Jakmile je odstavíme a už teda máme určitý počet zvířat, tak si nadojíme ráno a večer mlíko, přihříváme ho. Kdybychom nechávali pod kozama, tak jak to máme, ten volný výběh, nemáme to v kocích, já nevím, třeba po 6 zvířatech, tak to prostě neuhlídáme, jestli se kůzle napilo, jestli je koza dobře vypitá, to prostě není možný uhlídat. Kdy přichází kuzlata na pevnou stravu? My vlastně z těch bedínek během asi 2-3 týdnů si je dáme do volného výběhu, budou pít z korítek a už dostanou i mačkaný obilí, že si tak jako přilizujou. Mají k dispozici seno a to už vidíte, já nevím, po tom týdnu, po dvou už to seno obírají a ten šrot tak v tom měsíci už taky. Kolik se vám ročně narodí takovýchhle kůzlátek? My máme asi 110 koziček v březích tady, takže když bychom brali 2 kůzlata na jednu kozu, tak kolem těch 200 to bude. To už je hodně. To už je velký počet. Pojďme se tedy podívat do kozí porodnice, kde očekávají svůj velký den nastávající maminky. V téhle části jsou vlastně všechny kozy v březí. Jsou tady nějaký těsně před porodem?
Tady zrovna máme asi 4 kozičky, které by měly rodit dneska. Myslím si, že do dneška do večera, anebo zítra brzo ráno. Tam před sebou máme kozičku, která myslím si tak, že do hodiny by mohla porodit. Budoucí kozí matky jsou pod přísným dohledem. Kontrolovat je chodí opravdu všichni a nic se nesmí podcenit. A mohli bychom teda počkat, kdyby se nám podařilo, abych to ráda viděla? Já myslím, že jo, když tak na chvíli odejdeme z maštale, necháme je tady v klidu a myslím si, že tak během hodinky, že bychom se mohli dočkat, že byste to mohli i vidět. První porod na sebe opravdu nenechal dlouho čekat. Když se můžete podívat, vždycky jdou nožičky a na tom je hlavička. Čumáček, vidíte, jsou vždycky položený ty přední nožičky a na tom je hlavička. Pokud to tak není, tak je vždycky něco v nepořádku. Je třeba to tam vrátit zpátky srovna nožičku, když by tam nebyla. Tahle mladá kozička rodí poprvé. Uvidíme, jak si s příchodem svého prvního potomka poradí. Tohle je dvouletá kozička, takže máš je trošku problémy s tím porodem. Já už vidím čumáček. Hlavička je vidět, no. Ale není vidět druhá nožička není vidět, no. Ty si stoupneš přední před hlavu a já zkusím šahnout, jestli má tam to druhou nožičku, jo. I kozí mámy občas potřebují pomoc odborníka. Majitelé farmy nazbírali mnohaleté zkušenosti a přesně vědí, co mají dělat. Veronika a Honza raději přihlížejí zpovzdálí. Není třeba kozí maminku ještě víc vystresovat. Příchodu svých potomků na svět nervózně přihlíží i táta kozel. Možná se mu nelíbí přítomnost cizích lidí v protějším boxu. Ono je veliký to kuzle, tak zatlač ještě. Drží. Tak tohle proběhlo opravdu rychle. Než se Honza s Veronikou nadáli, je na světě zdravý kozlík, který se zanedlouho připojí ke svým malým sourozencům. Máme kozlíka, takže ji takhle necháme olízat. Pánbu požehnej, by řekla moje babička. Takže někdy jako je lepší, když už vidíte, že dlouho tlačí, tak jí trošku pomoct, no. Kozíček je veliký, takže měl velkou hlavu, ona by to šlo hodně, jako hodně by jí to jako dalo zabrat. Ježišmarja, doufám, že mě nepozvracíš. Ne, oni se jdou podívat. Oni se jdou podívat, oni jsou taky solidární, že začnou volizovat to kuzle taky. Tak nový kozlík. Zkusím trošičku oddojit mlíko. A je dost důležitý, aby dostalo to kuzlátko hned mlezivo, protože vlastně tím se posiluje obrany schopnost toho zvířátka. Nejradši bys mu to vypila, viď? Ne, ty ne. Ještě tu budeme mít nějaký porod dneska. Tam to vypadá, že už hodně tlačí. Ta tlačí hodně. Druhý porod ale zdaleka neprobíhá tak hladce. Kůzle uvnitř má špatnou polohu a nastávají komplikace. Teď jde o život nejen mláděti, ale i jeho matce. Paní farmářka se pokusí kůzle rychle zatlačit zpátky a srovnat ho tak, aby se dostalo ven. Tohle drama nakonec skončilo dobře a všichni si oddychli. Tady zrovna, jak Veronika říkala, že by se sama netroufala na porod, tak to byl případ, že kdyby jsme tady u toho nebyli, tak by zřejmě kuzlátko v koze chcíplo, protože mělo zapadlou nožičku a poměrně velký zvíře. Kozička už tady leží asi hodinu, nemohla porodit, takže tady bylo nutné zasáhnout a nožičku narovnat pod hlavičku, aby to mohla vytlačit dobře. Takže jsme zachránili jsme jak kozlíka, tak i kozičku. Je to mladá koza, byla by škoda. Dojem z toho mám takový, že každý narození je krásný, když to zvíře je živý a zdravý, má všechny nohy. Tak mu akorát můžeme popřát hodně zdaru do života. Narození zvířete jsem viděla. Viděla jsem tele, viděla jsem prasátka, ale kozy dneska byly pro mě poprvé. Nový život se nerodí jen na okolních farmách. I v Kuklově bude brzy živo. Na malé farmě se očekává vylíhnutí přibližně 100 kuřátek. Dneska je to 10 dní, co jsme dávali vajíčka do líhně. Od 8. do 10. dne se většinou prosvěcuje a my prosvěcujeme právě až dneska, protože ty vajíčka už jsou líp vidět, který jsou živý, který jsou špatný.
My je prosvítíme a potom to špatný dáme rovnou pryč. Tak, pojďte, dětičky. Když tak to vedu, frkej nějak rychle, jedno vychladnu, jo? Vajíčka by určitě neměly nějak výrazně vychladnout, to znamená, že venku by měly být v řádu několika maximálně minut. Pamatuješ si to, když tak ty špatný dáje rovnou stranou, jo? Jo. No, jsou vidět žíly, což je podle návodu dobře. Pokud je to vajíčko oplozený a začíná se v pořádku vyvíjet. Pokud je mrtvý, tak je tam vlastně vidět jenom ten žloudek a vlastně nic se s ním neděje. Zatím bych řekla, že máš teda velikou úspěšnost. No, podívej, to už je krásný kuře. Honzo, seš osmý den, mají tam být žíly, tak to může být krásný. Tak se podívej, jak je vidět, tak už tam začíná být složený v tom. Má to vypadat takhle, jo? Prosím tě, po 8 dnech. Každé vajíčko je potřeba pořádně prosvítit a vyřadit ta, ve kterých je mrtvý zárodek. Zatím všechny, jo? I jo. Tak máme šikovný kohouty. Jak na co? Slepice v podstatě přes zimu na vajíčkách nesedějí, nebo sedějí minimálně, protože vědí, že není ta správná doba. Proto jsme zvolili umělou líheň, protože člověk může líhnout i v zimě. To vůbec nevadí, roční doba nemá vliv. Stejně se mi zdá, že tam jsou teďkon dvě kvočny. No, oni to ale opustí, víš. No, už tam sedí čtvrtý den v kuse. Tohle je hluchý. Ukáž, můžu se vrknout, jak to vypadá? No vidíš to, tam je... Hele, tohle je zrovna hluchý vajíčko, kde to no, je vidět. No, tam je vidět zárodečný terčík a jinak je prázdný. No jo. To je vidět, že se to začalo vyvíjet, ale chcíplo to po cestu. No, je tam jenom ten zárodečný terč. No tak odej stranou. Tak v tomhle není nic, vidíte, celý černý. Káš, tam bude plivník v tom. Nebo pštros. To je brďo, to je pták noh. Celý vejce je úplně plný. A to nevím, jestli je dobře, ale... Já myslím, že ne. To si jaký myslím, že ale nemůže být. Ale jako zatím ho tam nechám. Můžeš je začít pokládat. Zajímavé, že v každém tom vajíčku je to jinak nějak nasměrovaný. To víš, to je příroda. Hele, já to tam vrátím, už to stačí. Já už, rychle. Už to stejně máme všechno. Vajíčka mohou být venku jen na chviličku, aby nevychladla. Budoucí kuřátka potřebují stálou teplotu 37,5 stupně, tedy stejnou jako podkvočnou sedící na vejcích. Já pustím na klápění. Tak je to, jak jsme předpokládali. Pár vajíček se přece jenom nechytilo. Ale chytilo se jich hodně, takže myslím, že budeme mít hodně kuřátek, počítám tak 80 ze 100. Zatím těch vajec vypadá, že jsou životaschopný. To bude kuřátek. No se zvědá, co s ním budeš dělat. No to já taky. Umělé líhni je vajíčkům jak v pokojíčku, zatímco obě kvočny přesně podle Honzovy předpovědi ještě ten den svůj pokus vysedět kuřátka vzdali. Brzo se nám narodí kuřátka. Protože nemůžeme hnedka pustit do toho mrazu, pro ně vyrobím takovou improvizovanou umělou kvočnu. Udělám z plechu kruh, aby se nerozutekly a budeme jim tam přihřívat infralampou. No, oni jsou ty díry malý, ty vole. To je závodák. Takže si to ještě trošku zvětšíme. Chytat tu správnou teplotu, protože čerstvě narozený kuřátka by měly mít těch 37,5, ale ne zase moc, aby se nepřipejkali. A dá se to dobře poznat tak, že když všechny ty kuřátka jsou nastěhovaný přímo pod tou lampou, tak je mezi ma. A když naopak se všechny tlačí do rohu, co nejdál od té lampy, tak je jim zase vedr. No, budeme to muset vyzkoušet, to záleží na tom, jak to způsobí. Thank you.
Zpětně jim tu musím naslat slámu, aby jim nebyla od nožiček zima, protože tady budou bydlet 5 až 6 týdnů. Už se na ně moc těším, protože malý žlutý kuřátka je to nejkrásnější na světě. Franti, pojď. Franti. Krmení slepeček, jo, probíhá, no, koukám. Hrvá to paní doktorka. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Koukám, že máte nějakou novou barvu tady, černá přibyla. No jo, máme tu nový černý slepečky. Dobrý den. Dobrý den. Černý slepečky, kohouta taky? Kohoutek tam je mezi nimi. A to jsou nějaký zakrslí nebo nějaký? Jsou to zdrobnělá vlaška. Jo. Ale zatím úspěšně bojují i s těma velkými, takže... Tak moje ty vlašky jsou takový jakoby živelní, ne docela. Jsou temperament. Takový jako atletky. To jsou takový buchty. Amy. Tomu klidně dej. Amy, teď mi zase o mě, ale zase teď pěkně to. No, tak musíš, až to nebudu natáčet, musíš to trochu zbušit. Ale oni jsou ty kohouti tam. My jsme měli jako děti u babičky ty vlašky, ty hnědý, ty klasický. A ty kohouti lítali tak hrozně, že většinou končili jako první na pekáči, jo. Tak Amy nám tady trochu zlobí, neměla byste nějaký pigáro pro ně? No, dneska bychom jim mohli dát takový to double pigáro, takže by dostala očkování. Tomu dáme ještě mikročip. A Kali, musíme najít někde, kam se schovala. S prasetem je zrovna teďka. Tak já pro ní dojdu. Tak půjdeme zatím dovnitř. Začíná trošku pršet, tak to bude ideální se schovat. Amy se dovnitř moc nechce. Asi pochopila, co jí čeká. Jenže útěk do prasečího chlívku jí nezachrání. Tak pojď, Amyňko, pojď, ty hvězdo. Mediální. Tak se, paní doktorka, se rovnou pustíme na ten čip, ne? Pustíme se nejdřív. Asi do očkování bych dala jako první a pak bychom ji očipovali. Dobře. Takže dneska bychom vlastně očkovali kompletní vakcínu, všechny psí nemoci, včetně stekliny, a za rok bychom ji zase přeočkovali. O červení jste se dělali vlastně sami už před tím očkováním, takže v pořádku. Kolik tak váží? Vážili jste jí? My pořád nemáme tu váhu. Vážili jste jí? Jo, ty jsi vážila vlastně. 3,5 kg. Jo, takže. Ani nevím, co jsem zase zapomněla. Ale možná už od té doby zase přibyla, ona teď roste strašně. Jo, tak ono to očkování vlastně univerzální, bez ohledu na velikost, čip stejně tak. Takže se naředíme tu vakcínu, ona očkujeme, jinak je v pořádku, nezvrací, neprůjmuje, žere normálně. Zvrací vždycky, když něco sežere slepice. Jsem viděla, že venku žere brambory. To právě. To jí asi chutná hodně. Což ale oni brambory jsou vlastně součástí diety, teď pro psy, co třeba mají kožní problémy, tak třeba no, tak to žere, protože jí to vyhovuje. Nebudeš mít kožní problémy? Třeba i potom přibydou ty puntíky zrovna. To je možný, jo. Jinak teda je, řekl bych, výrazně temperament. Je to přesně teriér, ona i taková má docela svoji hlavu, když je po ní asi chce něco, co třeba ona zrovna nechce, tak to trvá trošku delší dobu, než ji přemluvíte. To je pravda. Zuby má taky ostrý pěkně. Koukala na drápečky, taky možná bychom o to mohli zkrátit. To jsem se chtěla taky zeptat, tak byste mi předběhla. Když tak jsem to do náruče s vás, můžu poprosit? Do náruče? No to bude lepší. Tak, takhle si jako plátnete na sebe. Tak. Tak, Iminko. No ty jsi zlatíčko teda, no ta je vzorná teda. Hrůzou se ani nehlatují. Tak, takže očkování bychom měli. Minule nám teda otekla potom očkování veselé. Ona, jak je tam právě ta leptospiroza, tak někde tam fakt reakce vyjívají, no ale uši má krásný teda už teďko. Taky poctivě mažem. No jste šikulky. Pojď sem. Amy. Když nám zubáky, no už má taky mléční krásný, no to jsou šikovná holčička. Tak. Ona si totiž ty zuby čistí o slepice, to prý dost jako pomáhá. Jo? A ještě furt běhají všechny slepice, jo? Jo, tak třeba jen. Mají rádi. Já právě jsem byla na dvoře, tak to tam všechno lítalo, teda i jména mezi nima. Takhle se to vlastně tak, že každý ten čip má vlastně svoje číslo, který je ještě daný k tomu čárovému kódu, je k tomu daný ten čárový kód, takže vždycky se vezme jedna nálepka, dá se do očkovacího průkazu, kdyby měla rodokmen, dá se do rodokmenu, kdybyste chtěli cestovat někam za hranice s ní, tak se to lepí i do pasu. A jinak v podstatě ona ta jehla teda vypadá dost hrůzo strašně, ale řekla bych, že je hodně ostrá, takže v podstatě to zase není tak hrozný. Takže ji zase vemte stejně. Dobře, no. Teď je mi trošku líto, když vidím tu jehlu. Omdlíš místo ní? No, to je hrozná jehla. Dá se to většinou na levou stranu toho krku. A to je teda nějaká jako ampulka s čipem, jo? Ono to je tak, že vlastně ve vnitře dírce je ten čip. Takže vlastně tady klence takový píst modrej a ten vlastně ten čip vytlačí, jo. A ten čip je velký asi tak 4-5 mm. Vlastně průměr má stejně jako ta jehla. A jak on tam ten čip vlastně už pod koží zůstane, no a je to. Je to. Tak ještě ty drápečky uděláme. Že oni ty drápky paradoxně svým, ale ona je hodná teda.
Ona je vidět, jejmenka ví, že když je do tuhýho, takže musí být hodná. Veď. No, taky musím stříhat drábky si, no. Na má době, jak má hezky růžový to lůžko, takže ten drápek, kdy vlastně potom pokračuje do toho průhledu, tam se může klidně střihnout. Tak jo. Já přemýšlím, já myslím, že to je všechno asi. Jo, tak Jiminko, tak jsem jí hezky. Jo, jsi očipovaná, no. Tak teď už se nestratíš, viď. Veronika a Honza se pustili do dalšího úklidu dvora. Potřebují místo na skladování slámy a tak je potřeba demontovat nepoužívaný koňský box a zbavit se zbytků starého sena. Co říct s tím kladivem? Všechno to tady rozmlátím. K sobě musíš zatáhnout. To je moždinka, víš. Nestrkej do toho. Já se právě koukám, jako jestli to nepadá, nestřežený. Má je to rozkopu prostě, to nic jiného si to nezasloužíš. Tak mám dát proč tu trubku? Ne, to trubku nedávej, proč to soč. Pas dovnitř. Já dám pryč trubku, jo. Dám znamení, muzika začne hrát a pak do toho kopneš. Pán Košťál udělá tak, no. Tak to dej pryč. Pomoc, pomoc, to nedáš, když tam máš ten druhý šroub, to bych musel potočit dolů. Já musím potočit ty. A i nahoře ti to drží. Rozmontovat tuhle skládačku není tak jednoduché, jak se na první pohled zdálo. Veroniku zatím neopustil smysl pro humor, ale počkejme si, co se bude dít dál. Ajej, tak jak tohle ty brdě funguje? Tak jdu pryč, jo? Štafle ještě postrčíme radši. A to není po nich. Musíš kopat tam z té strany. Není možný. Jsem čekala přesně ty tvoje akce, to je vždycky. To uděláme následovně. No. Dáš pryč tu tyč. No. A zevnitř do toho strčíš a hned ucouvneš. A jak moc? Trochu. Mám do toho strčit tělem nebo nohou? Nohou a ucouvneš, jo? Jo. Raz, dva, tři. Ah, já se bojím. Dobrý, dí od toho. Chceš pryč a to jo. Povol. Teď to drží zase tam na tom prostřední. A je to. Tak si tady lehne a budem tady spinkat. Jo, takhle ty to máš vymyšlené. To já prostě nepochopím. Proč to první prkno neudělali bez drážky? Tak to zapálíme. Tamhle by se to dalo vyndat. Nakonec nebyl nikdo zraněn, ale pokračování demontážních prací si Honza raději nechá na jindy. Ráno moudřejší večera. V příští epizodě se Honza pustí do stavby nové králíkárny. Veronika pojede vybrat čistokrevného králičího samce českého strakáče a párek kachen běžců indických opustí malou farmu a přestěhuje se na nové působiště.